Jaké jsou priority a pilíře pro nás ve vztahu k vládě a pro firmy, pro jejich budoucnost? Mám 6, protože musím dodržet 20 minut. Na prvním místě investování a podpora investování, na druhém místě vývoj digitalizace, kybernetizace, za třetí vzdělanost a kvalifikovaná pracovní síla, za čtvrté otevřená ekonomika a podpora vlády exportu, za páté podpora vědy, výzkumu a inovací a za šesté situace na trhu práce. Digitalizace je samozřejmě budoucnost, digitalizace 21. století. V otevřené Evropě nebudou jenom 4 svobody, které známe a kvůli kterým jsme tam vstupovali, ale přichází i volný pohyb dat. Samozřejmě s růstem dat přijde problém, jak s nimi pracovat, kde je ukládat. Firmy už umí cloud computing, 16% našich firm je zapojeno, Evropské unie průměr 18%. A hovořím-li o digitalizaci, poslouchá mě určitě vládní zmocněnec pro digitalizaci. Hodnocení České republiky není dobré. Trh práce a nedostatek pracovníků. To je po digitalizaci a nutnosti šikovně a dobře investovat největší problém naší ekonomiky. Vyzývám pana předsedu vlády a z pozice místopředsedy tripartity, aby začal fungovat sociální dialog v zemi. Chceme vědět přesně, jak bude Česká republika prezentovat Národní plán obnovy Bruselu. Chceme vědět pravidla pro fondy Evropské unie. Zajímá nás sociální legislativa. Jsem velmi zvědav, jak se bude letos vyvíjet minimální mzda. Jestli zrušíte superhrubou mzdu, budou mít lidé v čistého od 5 do 7% více. A jestli chce někdo navyšovat mzdy, tak už v této chvíli jde proti České republice i ekonomice a nechápe, co se děje v zemi. Já bohužel nemůžu souhlasit s tím, že by tripartita nefungovala. Fungujeme online, píšeme si, voláme si, byly videokonference a já myslím, že ta komunikace tady probíhá. To, že kvůli covidu jsme měli, ano, tripartity přes videokonference, to je pravda. A taky samozřejmě jsme ve fázi, kdy připravujeme rozpočet, se kterým teď jsem se domluvil dneska právě s panem předsedou Hamáčkem, že to koaličně budeme projednávat teďka v pátek a potom samozřejmě budeme to projednávat s tripartitou, takže to určitě bude fungovat a není žádný problém, aby jsme o tom nediskutovali. Náš hlavní cíl je nastartovat ekonomiku. A ano, bylo řečeno, jsme otevřená ekonomika. My to hlavní a nejdůležitější, co je pro nás, je samozřejmě, a to bylo na poslední Evropské radě diskutováno jenom okrajové, je Brexit. My jsme jasně řekli, že se z krize chceme proinvestovat. Ano? A samozřejmě tím, že jsme otevřená ekonomika, tak závisíme ohledně ve vývoji okolo nás, takže to Německo, ten vývoj, a nechci tady teďka číst tady, kdo má jaký HDP a jaká je tam situace, ale já jsem přesvědčen o tom, ano, pokud se bude bilancovat COVID, tak ta bilance bude nezaměstnanost a budeme zase nejlepší. I tu D1 příští rok, a to Havlíček garantuje krkem, otevřeme 160 kilometrů nové dálnice, úplně nové.